To bylo offside. Byl faul, to bylo tělem. Jinak připomínám, že stav je teda 2-0 pro domácí Čekov. A zatím teda musím říct, že na střely si myslím, že jasně vede domácí tým. Že hosté se nedostávají moc za šancí. Thank you.
No počkej. To mělo být podle mě normálně střeková jako tohle. Počkej, to nebyl faul. Ty máš to pěkně nacvičený, ale vole, to fakt nebyl. Počkej, to nebyl offside. Aha, tak gól neplatí, prej offside. Nevím, pro ně se rozeběhnul až po té přihrávce. Nevím, je možný, že tam byl offside, no, nevím, já jsem to úplně přesně... 100% neviděl. Ale myslím si, že jestli tam nějaký byl, tak byl teda úplně minimální. Ale prostě rozhodčí zapískal, tak budeme respektovat. Ježi, v klidu, ne. Žlutou kartu dostává hráč číslem 16 Petr Kjan, pravděpodobně za nedovolené bránění brankáře. Prostě za faul na brankáře. Thank you.
No tak vlastně domácí už dali zhruba tak nějak třetí gol, který vlastně neplatí z nějakého důvodu, ať už to v sajdu nebo kvůli faulu. Žiž, ale nemůžeš písat každý souboj. Ale tak ty vole, ty taky takže gola dává hráč s číslem 14, hosté, Tabunčík Serhy. Takže to ještě dobře, Tabunčík Serhy s dvěma i na konci. Takže stav utkání Střekov, Velké Březno 2-1. Tak, konec prvního poločasu. Stav utkání teda po prvním poločasu je 2-1. Je prospěch domácího Střekova.